Dobré dopoledne. Naším hostem je lékařka, pedagožka, zakladatelka mamografického screeningu v České republice Miroslava Skovajsová. Dobrý den. Dobrý den. Tu otázku položím. Je vhodné, aby o tématu karcinomu prsu vedl rozhovor muž? Pane redaktore, já to vítám, absolutně to vítám, protože přece každému muži musí záležet na tom, aby jeho žena byla v pořádku. A zrovna v pondělí jsem měla v ordinaci paní, a já se vždycky žen, zejména mladých, ptám, co je vedlo k tomu, aby se přišli vyšetřit a dokonce si to sami zaplatili. A ona říká, to mě zaplatil muž, mě jsem poslal muž, já jsem to dostala k svátku. Předpokládám, že u většiny párů by měl být jeden druhému oporou. Ten příklad, o kterém jste mluvila, je toho důkazem. Dejme tomu, že žena se dozví, že má karcinom prsu, možná na to není úplně připravená, kdo by taky byl, ale muž ten je připravený ještě méně, než vůbec. Jak se ta podpora ženě, kterou čeká léčba, z vyvíjí? No, české ženy tak nejméně z 50% se bojí to doma oznámit, protože říkají, no co já, já to zvládnu, ale co můj muž, Chudím. ale uh, musím říct na druhou stranu, že většinu žen, které si pak už jdou pro výsledky, pro naplánování léčby, tak je muži doprovázejí a myslím si, že oni jsou tam opravdu strašně důležitým momentem. Patříte, paní doktorko, k lékařkám, které nemají rády, když si pacienti potvrzují nebo relativizují diagnózu na internetu ex post? No, musím říct, že když sděluji pacience diagnozu, tak ji říkám, víte co, slibte mi něco. Teď už jenom zamilovaný romány a zakažte si internet. Zkuste chvíli věřit nám, doktorům, že pro vás děláme všechno to, co nejlépe umíme. A česká medicína umí, musím říct umí a pět vykřičníků. A teď opravdu jenom krásný romány a zapomeňte na internet. Poslechnou vás? A víte, že celkem jo? Fakt? Jo, celkem jo, protože oni vám řeknou, no já už jsem si googlovala a to mi stačilo. <laughs> tak říkám, tak prosím, neubližujte si. Ubližujete si hlavně sama sobě. Když budu citovat stiskové zprávy, tak Národní screeningové centrum, které je součástí Ústavu zdravotnických informací a statistiky a buduje jednotný systém podpory screeningových programů v Česku, podpořilo natáčení videí, které, která uvádějí na pravou míru nepravdivé informace, které se šíří po internetu o mamografickém vyšetření. O co tady jde? Jde o to, že se opakovaně objevily útoky na mamograf. A tam mamografu se vyčítají vlastně dvě věci. Jedna je ta, že ten prs přitom podstupuje bolestivé stištění, zmáčknutí. A ta druhá věc je, že pracuje na, na podstatě rengenového záření. A na nás, lékařích, je, abychom vysvětlili, že ano, ano, mamograf používá rengenové záření, ale je to dlouhovlné, málo průrazné, měkké záření. Je to záření takové to, které se vyskytuje všude okolo nás. Záření z pozadí, záření z vesmíru. Které třeba do sebe dostanete během deseti dnů, dejme to. E, ano, ta dávka dokonce státní ústav pro jadernou bezpečnost přepočítal tu dávku, kterou žena při jedné mamografii obdrží a je to dávka deseti nebo čtrnácti dnů života. A, takže toto, že nám vysvětlujeme a dále jim vysvětlujeme, že ten prs je už od přírody postavený opravdu na velkou zátěž. A pomalé stisknutí prsu tím mamografem, to není úraz. To je prostě jen pomalé stisknutí, hmm. které je zapotřebí, aby, se nám, aby nám vznikl krásný snímek, který my zodpovědně vyhodnotíme. Musím říct, že se mi zdá, jako v poslední době a ještě před tou patálí s koronavirem jsem začala mít dojem, že ženy jakoby už moc na to nenaskakují, na, na tyhle ty fámy. Je beze zbytku prokázáno, že vyšetření mamografem není riskantní? Není takhle, neexistuje studie, která by potvrdila, že těch řekněme 10, maximálně 15 vyšetření za život, které žena podstoupí, že by mohlo dojít k takzvané stochastické dávce, což je ta dávka, která by mohla přivodit nějakou nemoc, nějaké poškození. Opravdu u toho měkkého záření to tak není kvůli nepravdivým informacím z internetu mohou někdy ženy nabít dojmu, že mamografie je zbytečná, nebo jak říkáte, dokonce mm. škodlivá, tedy jak vyvracíte, že je dokonce škodlivá, že ji lze úplně nahradit třeba samovyšetřením, nebo že stačí ultrazvukové vyšetření. Proč se podle vás informace tohoto druhu objevují? O co, o co komu jde? Komu to, to slouží? Tuhle otázku jsme si kladli opakovaně v naší odborné společnosti. a Tam by člověk opravdu mohl připouštět různé fantasmagorické úvahy. Ale představte si, že v České republice jsme díky screeningu snížili úmrtnost na rakovinu prsu o 30%, a což je obrovský úspěch. Ale a, i kvůli a díky screeningu díky se vlastně zvýšil... Zvýšil se taky počet výskytu rakoviny prsu o 16%? Ne, on se, on se nezvýšil, my jenom zachytáváme časnější stádia. My vlastně objevujeme nádory, které by si žena vyhmatala za tři, za čtyři roky. Hmm. Tedy v tom nehmatném stádiu? Tříká. Ano, my diagnostikujeme v nehmatném stádiu a snižujeme tím náklady, i lékové náklady na, na léčbu rakoviny, ženu uzdravujeme a vracíme ji do života. A um, ta otázka by mohla být opravdu zavádějící, kdo, komu, k Paní Paní doktorko, v době té vrcholící koronavirové krize v České republice vaše mama centra fungovala? Ano, my jsme nechali dveře otevřené, protože jsem předpokládala, že i v té době si ženy budou nacházet nové nálezy na prsech. A věděla jsem, že někdo se musí o ně postarat. A musím říct, že ženy přicházeli, hledali, zde ťukali na zavřené dveře a byly nesmírně šťastné, že jsme je vyšetřili. A to jste směla nechat otevřenou ordinaci? Nebyl, nebyl, nebyl žádný nebyl příkaz. Jsme, ne. Tam byla tam direktiva směrem k nemocnicím? Ano, my jsme je to takhle, když si žena najde nález v prsu. Tak je to akutní situace, a pro akutní situace měly zůstat dveře ordinací otevřené. My jsme samozřejmě měli rozdělený tým. Děli jsme na ten Kurzarbeit a znova musím opakovat, že ženy byly nesmírně šťastné, že nás našly. A přeci jenom byla část žen, anebo i jiných potenciálně onkologických pacientů, kteří se bál jít v té době, kdy se o tom koronaviru vědělo ještě méně, než se ví teď, a že se toho taky moc neví, které se bál jít na vyšetření. Ano, ano, je to tak. Ono, když u ženy to funguje tak, to je to ženské myšlení. Najdu si něco v prsu a strašně se bojím, že je to něco moc špatného. A teď vlastně mám krásnou výmluvu, proč tomu doktorovi nejdu, protože teď oni nefungují. Oni dveře jsou všude zavřené a tak já si počkám a třeba to do té doby zmizí. Tak to tedy musím říct, že takovéhle nádory jsme diagnostikovali dva ve velice vlastně rozroslé pokročilé, kterým ta, ty dva měsíce velmi, velmi ublížily. Už se to vrací do normálu? Ano musím říct ano. Tady v Praze jsou zřejmě ženy nějak uvědomělé nebo jako vnímají, že ta obava z rakoviny, kterou se snažíme vlastně celý ty léta, co screening běží, tak se snažíme, že nám vnést do hlavy, aby měli obavu, ne strach, ale obavu z rakoviny, aby chodili na prevenci. A ta obava zřejmě převážila nějaký potenciální strach z koronaviru a vrátili se. A teď mluvím o těch, kteří chodí na preventivní vyšetření. Samozřejmě i dále chodí ty, které si něco nahmataly takže já myslím, že v Praze je ta situace dobrá, ale co mám zprávy od svých kolegů z jiných center a po republice je skoro 70, tak se to region od regionu hodně mění. A musím říci, že ta pracoviště, která jsou v těch menších regionech, tam ty lidi se bojejí prostě více. Ještě se nevrátili. Výzkum nějakým způsobem postupuje. Když si vzpomenete, co jste věděla o karcinomu prsu v době, kdy jste začínala svoji profesní kariéru, a co víte teď, v čem je ten největší, nejpozitivnější skok? No, nejpozitivnější skok je samozřejmě v těch zobrazovacích metodách. Já, když jsem začínala v roce 88 a viděla jsem první mamografické snímky a ultrazvuková vyšetření, tak jsem si říkala, že jako v tomhle nemůžu najít ani hmatný nádor. A dneska pracujeme s digitálními technologiemi a opravdu nacházíme minimální nádory okolo velikosti 3 mm, jak v tom mamografu pro ty starší ženy s typem žlázy, který je vhodný pro mamografii, nebo u těch mladých žen, které mají Typ žlázy vhodný pro ultrazvuk. Nacházíme minimální ložiska. Opravdu ta technologie zachraňuje lidské životy. Když mluvíte o mladých ženách a nebo potom starších ženách, od kterého roku věku se tak u žen nebo u dívek doporučuje jít na preventivní vyšetření? Ono tohle... Pokud nejsou žádné příznaky, pokud rozumím. Se nic nenahmata. Ano, rozumím. Víte co, tohle musí být velmi personalizované. Samozřejmě žena z rodiny, kde rakovinu má skoro každá žena, tak ta by měla začít chodit brzo. Řekněme, okolo třicítky, a měla by začít chodit na ultrazvuková vyšetření, kde jim vysvětlíme, co, kde si pak dále pohmatem v tom prsu najdou. A tam ta prevence je opravdu velká spolupráce mezi tou mladou ženou a námi a tím ultrazvukovým vyšetřením. Ženy, které mají běžné riziko, to znamená 8,5%, 8,5 ženy ze 100 v České republice kdykoliv o nemocní rakovinou prsu. A to jsou ty ženy, které nemají velkou rodinnou zátěž, tak ty by měly začít chodit nejpozději v 45 letech, ale tehdy už začínáme mamograficky, protože samozřejmě v 45 letech už to není ta mladá žena s tou mladou žlázou, ta žena, která je schopná porodit, kojit. Už je to ten přechodový typ, takový ten, který prostě hlásí, že už není ve 20-letém těle, a tehdy je ta hlavní metoda mamografie. Barbara Ptošková se ptá, jak probíhá mamografie u malých nebo velmi malých prsů. Úplně stejně jako u velkých prsů. Představte si, že vyšetřujeme i muže a ty mají ještě menší prsa. Nebojte se, naše laborantky umí vyšetřit všechna ne, prsa. Mají větší, ale tak. <laughs> Filip, by se chtěl zeptat, zdali určitý ty prsou velké a tak dále je náchylnější k onkologickému onemocnění? Rozhodně ne, rozhodně ne. Tak to prostě není. Další dotaz, jaké je procento neobjevení rakoviny prsu o mamografického vyšetření? To taková ta jakási mamografická slepota se připouští asi u 5% nádoru, ale tam právě se pokračuje vždycky tím ultrazvukovým vyšetřením. Je to tehdy, když si prostě nejsme jistí, že jsme dobře si mohli tu prsní žlázu prohlédnout, v mamografii, tak se pokračuje ultrazvukovým vyšetřením. Samozřejmě existují velmi zrádné nádory, které se v té mamografii dokáží skrýt velmi dokonale. Ale je velmi málo, velmi málo. Vy jste mluvila o ultrazvuku. Další dotaz je, jestli byste mohla říct něco o rozdílu mezi vyšetřením na mamografu a sonografu. Ten rozdíl je v tom, že ultrazvukové vyšetření, které je vhodné pro mladé ženy, které mají takovou tu vydatnou mladou žlázu, která je schopná kojit, tak tyto prsy vyšetřujeme ultrazvukem a tam se používá zvuková vlna od mezi 40. a 45. rokem věku u každé ženy dochází k přestavbě té prsní žlázy, ta ultrazvuková vlna ztrácí svoji výpovědní hodnotu a přichází mamograf se svojí měkkou rengenovou vlnou. Lucie píše, ve čtvrtek mě čeká veškeré vyšetření, nahmatala jsem si bulku. Zjistila jsem, že Mama Help končí činnost. Poraďte prosím podobnou organizaci, která rodině pomůže tím projít. Je také někde odkaz, jak to říct dětem? Pravda je, že Mama Help končí. Ano, zasáhlo nás to všechny. Já jsem dokonce zakládající členka Mama Helpu. Mama Help má krásnou brožurku, jak to říct si dětem. A ona vedle mamahalpu existuje organizace, která se jmenuje Aliance žen s rakovinou prsu. Tato aliance má ten zastřešující deštník v Praze a zastřešuje více než 40 organizací po celé republice a v těch organizacích pracují jenom ženy s osobních zkušeností s rakovinou. Projektem toho, této aliance žen jsou belis, belisky, sedby krásky, mladé ženy, které jsou velmi aktivní na Facebooku, přes internet. Je to velmi živý projekt, takže touto cestou, prosím. Když jsem viděl váš rozhovor na DVTV s Danielou Drtinovou, tak jsem si zapamatoval, že alespoň pro vás je takovým heslem budoucnosti slovo imunita. Moje reakce byla taková, že jsem zajel do farmářského obchodu a koupil jsem si petlahev zelné šťávy. Smějete se mi? <laughs> <laughs> ne, tak to byla krásná lidská, krásná lidská reakce. A opravdu o imunitě musíme mluvit. Imunita nás ochraňuje také před nádorovými onemocněními, ale i před těmi virovými. Imunitu dostal každý člověk do vínku, když se narodil a vlastně je povinen o tento dar přírody se starat. Imunita je ochrana, je to odolnost a vyvíjí se, když to řeknu velmi laicky, stojí na takové jakési rovnováze mezi tělesnou a psychickou zdatností. Tělesnou a psychickou odolností. A my tady nemáme čas, abychom abychom všechno probrali do detailu, ale fakt bych lidi motivovala, ať se zajímají o to, co to je imunita, jakým způsobem ji mohou podporovat, a ať, ať se zajímají o to, jak se dostat k takovému tomu psychickému příjemnému vyladění, ale i k té fyzické kondici, protože tam je klíč. Já vám ten čas dám, jestli jde o tom naučit nás psychickému vyladění a fyzické kondici. Nemělo by se tohle učit třeba už v základních školách? Zcela určitě. Že jsme součástí něčeho? Ano, na, na základních školách by se měli děti dozvědět, že jsme součástí, že žijeme v ekosystému. A ten ekosystém to znamená, že nejenom, že si v sobě neseme dvě až tři kila bakterií, a i o ty je třeba se starat, protože je potřebujeme, ty jsou fajn, ale my si nesmíme v sobě nechat přerůst ty patogení, to znamená, že je nebudeme moc krmit cukrem například, když to hodně zjednoduším. A pak také okolo nás všude se vznášejí plísně, houby, viry, bakterie, všude na všem ležejí a my bychom se měli naučit s nimi počítat a vědět, že mě neochrání ochranné prostředky, to, že přede mnou někdo ten stůl umije, protože ono za chvíli si tam ta bakterie zase přisedne. Ale já musím mít tak silný, tak, tak vlastně odolný ten imunitní systém, aby když se s tou bakterií potká, tak aby vyslal makrofágy, které tu buňku které tu buňku bakterie například zlikvidují nebo viru. Co to jsou makrofágy? Makrofágy to jsou velké buňky, které vytváří náš imunitní systém, které jsou schopné požrat toho nepřítele. To znamená zlikvidovat nádorovou buňku, buňku, která má náhle jiný program, chová se agresivně, které jsou schopné ze sliznice sebrat viry nebo právě ty bakterie plísně. Všechny vetřelce. I tady může pomoct ta zelná šťáva? Zcela určitě, protože to... Není tou... moc dobrá. Já vím, ale tou zelenou šťávou jste si krásně zapracoval na těch dvou až třech kilech bakteriích, které máte v tom střevě, pane redaktore. Tam jste si pro sebe no, očkejte, udělal hodně jsem dobře. Počkejte, včera dvě deci zelené šťávy, to si myslím, že ještě není úplně ideál. Tak pokračujte. Dobře, mám toho plnou petku. Paní doktorko, když jsou výsledky vyšetření ženy takové, že musíte ženě oznámit tu nedobrou zprávu, jak k tomu přistupujete? Tak samozřejmě to je těžká chvilka pro obě strany. A tam trošku musíte odhadnout, co ta žena v tu chvíli je schopná unést. Já samozřejmě, když ji vyšetřuju, tak už vím, že se dívám na nádorovou hmotu v jejím prsu a teprve ji posílám na biopsii. Takže já obvykle říkám, že pro, po té biopsii nesahám jen tak ale že je to proto, že se vážně, vážně bojím, že vidím nádorové ložisko. A pokud je to ale takový, víte, nám ženy pomáhají právě, když přijdou včas a my diagnostikujeme ten malý nádor, tak já v tu chvíli, kdy ji říkám, že ji posílám na biopsii pro moje podezření, tak ji můžu dodat. Ale jestli je to nádor, tak podívejte, jak je to malinký. Koukejte na tu obrazovku. Tohle vás nezabije. Vy nepřijdete ani o život, ani o smrt. Teda ani o prs. Ani o obou případech máte pravdu. Ale samozřejmě ve chvíli, kdy ten nádor je rozrostlejší, tak ta informovanost... My tu ženu musíme informovat, ale musíme to tak nějak dávat postupně, aby byla schopná to vnímat. Ale ona si zároveň může přát, aby nebyla informována, je to tak? Uh, jsou takové ženy, jejich málo, ale většina chce vědět tu pravdu, protože vědí, že ta nejistota je mnohem bolestivější, mnohem hůře se unáší. A já teda osobně se vždycky snažím na tu ženu mluvit pomalu. Dívám se jí do očí, položím jí ruku na tělo, leží vedle mě na ultrazvuku, takže ji položím mi ruku na ruku nebo na břicho a snažím se jí i tím dotekem trošku sklidnit a dodat jí sílu k tomu, aby, aby s tou nemocí zabojovala. On ten strach je pochopitelný. Třeba už i při tom preventivním vyšetření, které ještě se ukáže jako negativní. Ano, strach má veliké oči a strach je opravdu velký nepřítel. Nejhorší je, že strach nás dokáže úplně ochromit. Čím to je? Je to taková úplně prvotní emoce, s tou se rodíme. Rodíme se se strachem, jestli ten porod vlastní přežijeme. Je to opravdu první emoce, se kterou se setkáváme. A některé ženy se bojí jít na mamograf, že tam jim něco najdem. Prostě oni mají strach, že jim něco najdem. Ale když se tomu strachu postaví, projdou tím mamografickým vyšetřením a dozvědí se, že jsou v pořádku, tak najednou mají vlastně takové malé vítězství za sebou. A ty ženy, které mají strach z léčby, tak tam je naším úkolem jim ten strach z nich sejmout. Namotivovat je, že ano, je to velice nepříjemné období, které je čeká, ale projdou jim a potom období je čeká normální život v normální kvalitě života. Jak se zbavuje člověk strachu? Já si myslím, že tam musí ta pacientka důvěřovat. Když ta žena důvěřuje, že to, co jí říkám, je pravda, že ji předávám do týmu, kterému bude záležet na tom, aby ona se uzdravila, když se může spolehnout a cítí to přijetí těch doktorů, tak tam si myslím, že se láme ten první strach. Paní doktorko, děkuji za rozhovor pro radiožurnál. Naším hostem byla lékařka, pedagožka, zakladatelka mamografického screeningu v Česku Miroslava Skovajsová. Hodně zdraví hezký den. Naschledanou. Já vám moc děkuji, že jste mě pozvali. Také přeju hodně zdraví. Naschledanou.